Já nevím, fakt nevím. Co Štěpe, nejde ti to? Je to polamaný. Je to polamaný, ukáž? Ježišmarja, co jsi s tím dělal? Netočí to, vidíš? Ne, netočí, je řízení špatně, já bych řekl, jak to dělal na Saver. Saver. Máme se dál, jak to vypadá v týmu Sevič.cz. Tady. Zatím dobře, to je starý koudelka, mladý koudelka se někde s holkama baví, jasně. Auto, jo, už má 15, tak s holkama. To vypadá na nějaký autobus, tady druhý autobus. U rodinu se pracuje, tady pořád celý tým Sevič.cz. Šroubuje. Jo, pořádné podložky. Tady sajbřík připravený. Co to je? Ty to natáčíš, aha? Ne, vůbec. My jsme z Vidlákova. Jo, tady to má, jo. Jo, to je Depo Bruntal. Jak to je? Rotor. RT Rotor. A to je RTR. Racing. Čau zlato. A ty máš TTR. Tady ještě jeden člen Sevič. Indra Strakoš, čau. Tak, co to máme dneska za peklo? Jak se ti jezdí? Dobře se mi jezdí, jedím, tohle ne, ale je to rukama a autem. Jo, Jo, tak. dráha je výborná. Depo Samuel. Jeden Schumacher, druhý Schumacher. A Opava. Ještě jak se jezdí, co? Tady máme jediného jezdce vozu Durango. Ukáž, co ty spravuješ? Co to bylo dneska teď za jízdu? To nebylo moc. Tak já bych ti to řekl, ty to pak ale nebudeš nikomu moc pustit. Ne, ukáž. Ukáž, a tady máme vítěze první rundy kvalifikace, 4 kolek. Jak se ti jelo? A v 18, no, nejste vy dva náhodou bráchové? Jo, to je z branky Opavy. A proč máš na triku Nostram? Plánujeme přejmenovat naši obec. Jo. Hej, podpora vítěze kvalifikace, prvního kola. Čím to jedeš, Ondro? To je nějaký Schumacher, ne? Ukáž, no, toč to. Jo, to je to miminko. Má to nějaký podtext, to mimino? Nemá, jo? Tady tlumíče ladí, furt něco dělají. Vaši pilot? Co? Ukáž mi to. No tak to by se něco nelíbilo, že... Že to máš nízko, že ti to naráží, no, ukáž. No, to je dobrý, to je super, no. Takže jsem tam dal gumy, že? No, jak se ti jezdí dneska, Romane? Nic moc. Nic moc, jak to? Protože mi rozhodčí buzerujou. Tady máme stánek Tomáše Rajduse. Tome, můžeš mi prosím tě vysvětlit jednu věc? Jak to, že ti dvakrát upadlo kolo dneska? Chujový mechanik. Pořád šteluju a přešteluju. Jo, Tomáš nasazuje tady. Musím nasazovat a... Ruša, ty hledáš co? Axial. Jo, Axial. A tady se. Jo. Ukáž, co máme všechno na tady si tu. Ukáž, podíváme se. Jo, tady dílu. Tady mám ty podložky. No, A kulíčky máš nebo nemáš? nemáš. Nemáš. Jo, Šilakojci mají nový asfalt, to vím, no. Jestli jaká šroubuje, člověče. Šroubuj! Teď to stalo za hovno, ta jízda. Prosím tě, Ivošu, a co jsi to říkal před chvilkou? Konkrétně, řekni konkrétně. Oka, za jaké keci, konkrétně, řekni. Řekni to konkrétně do kamery. A jinak, jak se ti dneska jede, co? A je to čím dál lepší. Jo. A já se s tím naučím jezdit a počkej. Já to se fakt těším, člověče. Ale na to, že jede poprvé. Však úplně luxus. Naprostý luxus. Hoši, já před váma smekám. Čema?
se jedlička tady šroubuje. Stopenkou si mohl taky odpustit, teda. Vole, za takový brutální zkrácení tratě. Tam čekal 2 sekundy. To nebylo vidět. Zrovna nedíval. No. Dobrou chuť. Tady se taky šroubuje nějaké LRP. Říznu jenom vůčko. Co tam šukáš v tom kufru? Januš? U rodinu se pořád jenom pracuje. Ale ne. Na Firestormu se něco rozpadlo? To není možné. Lidi to hápejí. Vidíš? Tady. Zbytky. Jo, to bylo kolečko. To bylo kolečko. Satelit. Ano. Jak po 2 rozíčkách v Sevič týmu? Za mě teda tragédie, ale jinak jako celé asi dobrý. Jo. Když se Luďa se hrne dopředu, co chceš říct? Radši nic, jo.